čau, já zdravím u novýho videa Pimp My Ride. Tohle bude asi epizoda o nejspíš obroušení, možná lakování, když to stihnem, a o nějakém leštění chromu, protože mám už chromové pokličky, co jsem sehnal, vlastně jsem ukazoval v minulém videu, ale jsou dost zašlý, takže vypadají asi takhle, ale uděláme to do takovýhle, už jsem to teda tady kousek zkoušel. No a já jich mám právě jakoby víc, takže jakoby tady ta je hodně zašla, to prostě jako to, ale jako náhradní se hodí prostě, no. A tady ty vlastně, tady ty černý, ty jsou vlastně jenom barvou a tady pod tím je chrom neponičený. Takže to dáme nějakým barvožroutem a uvidíme, co to udělá. To už jsem taky zkoušel na kouska, že by to mělo fungovat, sice to bude docela sranda s tím, ale co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat nějaký pasty. Mám tady silichrom, což je něco jako od Tempa snad, takže to. Tady to se mi osvědčilo nejvíc, s tím jsem leštil vlastně kola na Passatu, co jsem měl. Takže to se mi usečilo nejvíc a pak tady mám, co mi bylo doporučovaný hodně. Třeba Vojtík mi to doporučoval právě na kola, tak to jsem kupoval kvůli ním, což je od Meguiar's All Metal Polish Next Generation. Hrozně dobře to voní, jako jo. Ale ještě tolik jsem to neskoušel, tady na to jsem to třeba ještě neskoušel, takže uvidíme, co to udělá. Jo, takže ještě předtím, než to začneme leštit, tak se je narovnáme, protože tady jsou trošičku pobouchaný, takže to zkusíme pomocí gumové palice a dřívka pod tím vyrovnat. Takže máme trošičku srovnáno. Není to úplně hit paráda, je to daleko lepší, než to bylo. Takže takhle je zhruba. Ještě to pak dovypilujem určitě, takže to, teďko mi to málem vypadlo z ruky ta kamera, což by nebylo úplně dobrý. Ale tak nějak zhruba to máme vyrovnaný, no, ještě to trošku vypiluju a bude to cajk. Jo, takže teďko jsem udělal první jakoby čtvrtku. Dělal jsem to Dursolem, což mám od kámoše z lodi, že s tím prý něco leštěji, nevím, jestli se to dá někde sehnat, nebo tohleto. A pak silikon, teda kecám, ne žádný silikon, ale silichrom, tady na ty hrubší, jako, že to je taková brusná, jakoby fakt pasta, že to jakoby sebere tu res úplně z toho, no, takže takhle a pak jakoby finišovací pastu použiju tohleto. Všechno to dělám ručně. Uvidíme, jestli to půjde, no, když tak to vezmeme strojně. Ano, jestli se mě viděli, nebo tak, tady to zatím vyžere barvu. A uvidíme. Tak já si myslím, že je to docela rozdíl, jako. Tady to vlastně nevyčištěný, co jde vidět, nevyleštěný nic. Je teda ten chrom tady jako na ty léta, prostě to je jako omlácený a to, ale myslím si, že tohle je super výsledek, jako. Na to, jak to tady vypadalo, jak je to zrezlý a to nebylo braný žádným alobalem, nic, jak se to bere, což tady bude asi potřeba možná, uvidíme. Ale myslím si, že jako znatelný výsledek. Já vám ukážu nějaký další update, co jsem udělal na autě. Sundal jsem strop celý a vlastně potahuju ho takhle tímhle s tím takovým ohebným kobercem, který je tady na strach, aby to ladilo pěkně. Bude se přidělat i elektrika nakonec. Protože to tady je takový hodně zamotaný, jako mi to přijde, že už se do toho někdo štrachal, takže to celý chci předělat, no a postupně se to začne jakoby dávat nějak tak dohromady. Takže aby se tam ten hezký strop už nově potažený dostali, tak si musíme trošku upravit tady ty držáky. Musíme jakoby víc roztáhnout, protože se to tam nevyjde asi o takovýhle kus, doufám, že to bude stačit. A myslím si, že to půjde dobře. No má klasicky šroubovákem, tak už jsem to zkoušel, takže to jde dobře a není to zase tak namáhavý, jak jsem si myslel, že pohoda. Tak, strop už mám nandanej, vypadá to hodně dobře. Vypadá to takhle, tady to nebude teda prohlý, jak to tamhle jde vidět, tam ještě má být tamhle to, což čekám, až zaschne. Tak to sedí hodně dobře. A teďko sundávám tady ten kryt vlastně toho nálezního prostoru, nebo jak to je. A
je tady pěkný bordel v tom, takže to se musí vyndat všechno a bude to tak. Tak, teďka si vezmeme kamarádíka Edíka a to je prostě základ typa a Edík tady, neboli kladivo. A jdeme přidělat tady tu, jakoby co jsem si vytvořil, aby to ladilo se stropem, tak lištu, protože tady to mě tady hrozně štvalo. To je úplně něco neskutečného, hnusného, jako co to tam bylo. Byl nějaký starý lino, takže to se mi nelíbilo, takže jsem si řekl, že si vyrobím takovouhle, jakoby, takový pásek prostě z toho, aby to ladilo. Že to detailista, klasika. Takže já už začínám mít strop pomalu hotovej, za což jsem hodně rád. Hnedka vám to ukážu. Takže vypadá to takhle. Myslím si, že je to hodně dobrý. Tamhle vlastně bude do půlky zhruba takovej šuplík nebo skřínka vlastně, tam je v originále. Takže takhle tady bude normálně lem, že jo, klasicky to nebude takhle, ale vypadá to hodně dobře, si myslím. A to bude asi pro dnešek všechno, co tady udělám, protože jsem úplně zabitý, jsem už tady hodně dlouho a jako nic moc, no. Pokračování příště. Je asi týden po, jako co to mám hotový, protože jsem na to nešák, nebyl čas prostě, ale vám to ukážu, jak je to hotový. Že tady jsou takhle letky, jsem zadělal, jakoby přímo do toho, že to je zapuštěný, že to skoro nejde vidět. Což si myslím, že je hodně dobrý. A tady jinak celý, jakoby lišty jsou udělaný, tohleto komplet, takhle nahoru, tady ještě chci přidělávat světlo, uvidíme, jak to půjde. Už jsem tady zas a dneska se pustíme do odstrojování tadyhle z těch věcí. Vlastně jsou zatmelený, takže abychom to mohli obrousit, připravit si to pro ten lák, všechny ty spáry a tohleto, protože tady to nevidět, že to prostě je vyrezlý. A to je prostě nemoc tady těch transportérů, takže do toho se pustíme, pak tady je to zakytovaný, protože to ten bývalý majitel někde odřel, tak to jenom zakytovali. Lehce zbrousili a přetřeli štětkou, což je absolutní prasárna. A připravíme to prostě pro lakování, takže bude to hodně zajímavý, protože jsem to nikdy nedělal. Ale všechno jednou poprvý, že jo, takže jdeme na to. Já mám teda všechno sundaný a trošku jsem sundával jakoby ten starý tmel, což úplně nejde moc dobře. Ale teď přemýšlím, že to vemu normálně karboflexem a nebudu to teda řezat samozřejmě, ale obrousím to normálně, dám si tam brusný kotouč a obrousím to takhle ty spáry. Co, jako to je šílený, protože to špachtí jakoby nejde, tady jsem to teda sundal. Je tady nějaký úplně tmel na tom a jo, ale tady zase to bylo, že to prostě nerozlo, tak si myslím, že tady to bylo udělané docela dobře. No a takhle se bude dělat celý bok, takže úplně mě to netěší, ale jako nic jiného se nedá dělat, no aby to trošičku vypadalo. Takže se vám hlásím, je to menší update zase po delší době, protože nebyl čas a nebylo vůbec na to počasí, byla hrozná zima. No teďka je taky, takže no nic moc, ale musím to dodělat, protože jak jsem to tady obrousil, tak to chytá lišku normálně už, jo. Takže ono to úplně není tak dobrý, takže to jdu dodělat a dá tam aspoň, jakoby koupil jsem nějaký šíleně drahý epoxy, tady to takhle. Není to žádná reklama nebo tak, ale prej to hodně funguje, stojí to nehorázný peníze teda. Ale když to funguje, tak jsem říkal, že to vyzkouším, protože prostě to chci dělat nějak tak aspoň kvalitně, aspoň tady tím způsobem, protože pak to nemá cenu zase, když se to bude lakovat, tak to strhávat zase dolů, protože to je nehorázný. Tady v těch autech prostě můžete vidět, jak to rezne mezi těma s párama, jak je to vlastně do sebe dávaný přes sebe ty plechy, tak ono to je vytmelený a tam se drží voda. Takže to teďko jdu prostě dodělat, tady to celý vlastně ten tmel starý vyndat z toho a bude to sranda každopádně. A ještě bych zmínil, že jste si všimli, že mám takovej jako takovou plácačku, jako takovou, víš co. Ale mám to od kluku z Woodfy, prostě myslím si, že dobrý pracovní jako náčiní, jo, takže takový, nebo spíš bych to nazval takový pracovní dír, jako jo.
Takže moc díky, kluci, a my se na to jdeme pustit. Jako dřevěný kšilt, to jsem ještě neviděl, jako je to fakt super, škoda, že se to nedá na vohnu, já mám teda rád jako na vohlí, jako ty kšilty, jo, já to nemám rád takhle, když je to rovně, takže když tak na tom zapracovat, ale ono to půjde asi těžko, jako to na vahybo, takže tak přece jenom je to dřevo prostě. Takže jdeme na to. Tak máme zbaveno nějaký tý povrchový rezy, aspoň trošku. Vypadá to o dost líp, takhle. To samý tady. Jo, už to tady jsem to i zahladil dokonce. Teďko to nastříkáme tady tím epoxy. Mám tady brutální topení, protože je venku jako zima, jo. Takže aby to trošičku líp schlo. Ještě to vemu asi horko vzdušku a myslím si, že tady to vypadá zatím dobře. No, tady jsou teda ještě nějaký, to už je přímo v tom plechu. Člověk nic neudělá, ale přímo tady to by to právě mělo jako nějak zastavit, no. Takže viděl jsem, bylo to pak nějak sfialová, ale hodně lidí si to chválilo, no, jako, takže jsem na to sám zvědavej. Tak mám to nastříkaný a opravdu jako se to mění do fialové, nevím, že to teda takhle půjde vidět, tak spíš proti, no, to ukážu tady to je dobře vidět. A tady je to úplně takový jako do fialova, normálně, jako až to zaostří. Tak je to takový fialový. Takže doufám, že jako přes zimu, když to tady bude takhle stát bez toho, takže tady to bude takový jako, aby to prostě nezrezlo dál, jak to rezlo teďko, tady, jak to tady stálo týden takhle, takže doufám, že to bude dobrý. A pak tady na to vlastně, tady na tu barvu se může rovnou nanášet třeba kit, ale já potom budu teda dávat ještě nějakou základovku, že jo. Já nevím, nějaký kitování lehký a pak plnič, pak se to zbrousí a lak, takže jsem na to zvědavej, no, nebo spíš barva a lak, takže takhle. No a já si myslím, že tady to by bylo teda všechno. A těším se na vás u dalšího videa, dejte mi rozhodně vědět, jak se vám to líbilo. Myslím si, že to leštění chromu, že to je takový dobrý, že je plno chromových věcí i na dnešních autech, když to kolikrát bývá jako jenom plast, jako je pochromovaný, jakože taková náhražka, když to tady ty auta to měly fakt chromový. A je samozřejmě dalších víc věcí, kterých, nebo víc způsobů, jakýma se to dá zachránit, třeba jako kola a alobal, taky to funguje, jako když to není nějak moc, ale tady ty plasty jsou prostě takový, že jsou na to a funguje to velice dobře. No a jak jsem říkal, tady to by bylo teda všechno, budu rád, když to budete sdílet, dostane se to zase mezi lidi. A sledujte mě určitě na sociálních sítích, na Facebooku, budu tam dávat nějaký fotky zase. Takže tak, teďko, já nevím, jestli to budu vydávat potom, nebo až to, abych to neprozradil, ale možná už to je venku, teda to video, nevím, teď já už to mám teda natočený. Bude to tady ta autokrát v menším měřítku, takže jestli už jsem to vydal, tak dobře pro vás, a když ne, tak jsem vám to teďko spoilnul. Takže tak, mějte se hezky a příště, čau.